V sobotu 21. června pořádali kloboucké babi babské hody. Po uvítání starosty, předání hodového práva a soulu starosty se vydal průvod krojovaných dětí, stárků a bab obcí. Po skončení průvodu se všichni opět sešli na tanečním parketu, kde krojovaní předvedli pásmo říkanek a tanečků, kde největší potlesk opět sklidili ti nejmenší. Ve večerních hodinách pak hody pokračovaly hodovou zábavou za zvuku dechové hudby Voděnka. Vás, pane starosto, žádáme o předání hodového práva. Já bych vám to hodové právo velice rád dal, ale to nebude jenom tak. Musíte mě slíbit, že se budete chovat slušně, že v dědině nic nerozbijete a v pondělí, že tady bude uklizený. Slibujeme, na nás se můžete spolehnout. Dobře. Tedy hodové právo vám uděluju a přeji vám, aby ty hody proběhly letos dobře, abyste si to všichni užili, aby tady byla příjemná atmosféra a aby opravdu jste svůj slib splnili. Děkujeme, Klobouská chasa. Takže hodové právo. Budíko, solo pro starostu.
Máš nade všecko, když mají radši vínečko.